Já se vám všem hlásím z domácí velký ceny, samozřejmě odjikud jinut než právě z Lokte. Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu právě tady ze hry MXGP 2020 z kariéry MX2 za tovární Yamahu. No a dneska nás čeká, jak už jsem předesílal minule, nás dneska čeká Loket Česká republika, naše domácí velká cena, která doufám, že i letos teda přivítá diváky a že koronavirus prostě už půjde pryč a že my se tam všichni setkáme a že budeme fandit právě jezdců ve světovém šampionátu. Dámy a pánové, kvalifikace dopadla daleko líp než minulý závody, pojďte se konec konců na to podívat. Kvalifikaci jsem zajel se šestým nejrychlejším časem, čas byl 1:35.662, v jedné sekundě bylo 9 jezdců až po Bena Watsona. Kvalifikaci, jak vidíte, vyhrál Tom Vial, druhý byl Thomas Scher Olsen a třetí René Hofer, čtvrtý jako Geertz, pátý Maxim Renault a šestý místo právě pro nás, což není vůbec špatný. Já jsem objel tři kola, vymáčkl jsem za sebe prostě úplně maximum a myslím si, že už to navíc prostě nebylo, takže ale i tak šestý místo na domácí velký ceně v kvalifikaci je super základ, je super začátek a pojďme si vybrat místo na startu. Takhle samozřejmě tradičně vypadá start v Lokti, je to jeden z těch asi nejtěžších startů, které jsou v kalendáři. Je to hodně úzká letáčka doleva do kopce, kde se hodně padá a kde je vždycky velká tlačenice. Budeme startovat vedle tady Renaulta, který je pro tento rok už továrním jezdcem Yamahy, no a kdo bude vedle nás, to není úplně tak podstatný. Podstatný je to, že tady musíme prostě zaválet, tady to musím prostě dát, protože kde jinde bych měl vyhrát oba dva závody, než právě tady na domácí půdě. Všechno samozřejmě se bude odvíjet od dobrýho startu a černá tabulka samozřejmě nesmí chybět, takže jsme celkový lídři celkého pořadí na domácí velký ceně, takže co víc si přát, no jak říkám, všechno se to odvíjí od startu, potom do toho musíme úplně všechno toho prvního kola uvidíme, jak se to nakonec všechno bude vyvíjet. Dámy a pánové, držte mi palce, první závod velký ceny České republiky v Lokti začíná právě teď a bylo startováno, no tak teď jsem zaspal, ale uvidím, co se s tím dá dělat. Hodně jsem se teďka přemístil na pravou stranu, takže já tady zkusím se vecpat mezi Vialeho, který získá, ne, nakonec my získáme první závod tady v Lokti, holshot, takže super, paráda, no pojďme na to. Teďka tady musím nechat úplně všechno, protože samozřejmě, jak říkám, chci tady vyhrát oba dva závody, obě dvě rozdíšky za 50 bodů a trošku zase cuknout těm jezdcům, který jsou v celkém pořadí za mnou, ale takhle hnedka domácí jezdec holshot, takže super, pojďme, i přesto ten start nebyl úplně nejlepší, že vidíte, já jsem to tam proměnil v holshot, teďka do toho dám úplně všechno a teďka pojedu tak, jak tady umím jet nejlíp tady v Lokti, protože je pravdou, že tady to mám najetýho docela dost, já tady často si to prostě dám, jen tak nějaký tady time trial nebo Grand Prix si prostě jen tak pro srandu dám, protože Loket mě jako hodně baví, není to úplně tím, že to je třeba naše, domácí velká cena, nebo možná tak trošku taky, ale je pravda, že Loket je jako celkově fakt jako hodně pěkná tráť a já jsem tady zažil a říkám to už po několikátý spoustu hezkých momentů, zažil jsem tady i jednu bednu tenkrát na docela dost takových, no, silnějších závodech se dá říct, takže já tady mám z Lokte velice dobrý vzpomínky, ale nemám tady z Lokte jako vůbec dobrý vzpomínky, protože já jsem si na lavici, která už tady dneska není, byla to taková ta stará specifikace Lokte, tak já jsem si tady zlomil klíční kost, kterou jsem si blbě zlomil, a tenkrát to bylo na operaci, což mi potom i nedoporučovali nakonec další doktoři, takže nemám to teda operovaný, ale říkám, že to bylo docela dost blbě zlomený a že jsem měl štěstí, že právě jsem tam neměl žádný úlomky, že to bylo až tak jako štěstí, neštěstí se dá říct. No blbě zlomený, ale úlomky jsem tam neměl, takže to šlo konzervativní léčbou. Nakonec se to dobře zahojilo, dobře to srostlo, to je pravdou, mám tam lehký posun, ale vůbec o tom nevím. Takže to mám takhle, tady v Lokti jsem si tenkrát zlomil klíční kost. Jak říkám, bylo to na té staré specifikaci toho Lokte, ta lavice dneska už tady není, byla to takzvaně lavice UDEPA, jestli někteří z vás pamatujete, určitě jo, tak na té jsem tam nedoskočil trošku a šel jsem do štaflí, no a zlomil jsem si právě klíčku, takže taková moje vzpomínka. No a tady je právě tady na cestě, ta cesta, když tady tenkrát ještě byla ta cesta, ten skok právě, který už je tady stržený díky těm fatálním pádům, který tady bohužel byly, tak se právě komisaři od mistrovství se to rozhodli, že tady ten skok prostě strhnou. Tak tady je taky z té cesty se měl takový pádíček, který docela taky dost jako dobře bolel, bylo to na Hondě na 80, ale tam jsem vyvázel bez újmy naštěstí, tam se mi nic nestalo, jenom to, že jsem vlastně ryl helmou a pusou toho břehu, do toho břehu, jak je tam podél právě té
té cesty, jak tam byl ten břeh z té trávy, tak tam jsem trošku zaryl, ale jinak jsem tam vyšel z toho bez újmy, takže taky dva páry jsem tady měl v lokti. No, zpátky ke hře, zpátky tady k závodu, já tady vedu, teď jsem tam vytvořil lehkou chybu, takže ten náskok je pryč, ale mám tady dobrý tempo, takže to je super. Já jsem si tady prostě do toho lokte věřil, vám se přiznám úplně na rovinu, já jsem si tady do toho lokte věřil, věřil jsem v tom, že to tady prostě dám, mám to tady najetý jako docela dost, ono to jde konec konců i vidět, že a nehledám vůbec stopu, že to tempo mám plynulý, že vůbec jako tady nějak jako nebádám, mám to prostě najetý, jak říkám, mám tady jako takovou svoji stopu, která mi vyhovuje a ve které já se cítím docela rychle, nebo myslím si, že jsem v ní rychle, takže vidíte, že zatím se tady jako nikdo nechytl. Získali jsme holshot, takže to je super. No a od té doby nějak jako jedeme na první místě, to je za náma, je tam Thomas Scher Olsen a chtěl jsem tam přečíst, je tam Tom Vial, pokud se nepletu. Asi je tomu tak, viděl jsem tam VA, takže kdo jiný by to asi byl než Tom Vial na KTMC. Kolik tam zbývá času? Ještě minuta a půl do vyprašení časomíry, Thomas Scher Olsen teďka upadl a na třetí místo se dostal Nathan Crawford a Tom Vial se dostal na druhý díky tomu pádu a Toma Vialeho, nebo díky tomu pádu právě Thomase Schera Olsena, tak se Tom Vial dostal na druhý místo, teď jsem to trošku zamotal, ale doufám, že mi rozumíte, takže Thomas Scher Olsen tam upadl a Tom Vial se díky tomu dostal na to druhý místo, takže za sebou máme teďka KTMku, pozor na to, KTMky jsou hodně silný celkově. Taky tady v lokti KTMka zaznamenala spoustu úspěchů, jak ve 450, tak i v MX2, díky třeba Maskvinovi, Herlingsovi, Roxenovi, tenkrát ještě v té době, kdy Roxen jezdil právě mistrovství světa za KTMku, tak taky, jak říkám, tak Tony Cairoli asi udělal tady největší službu v 450 tady v lokti KTMce. Zase trošku máme náskok, takže super, vidíte to, já vždycky mě dotáhnu, já se tam pokaždý dokážu vybudovat, teďka tady trošku chybička, ale pokaždý si dokážu vybudovat náskok, takže to jenom akorát pramení z toho mýho dobrýho tempa a z té, dá se říct, bezchybný jízdy, i když pár chybiček prostě se vždycky naskytne, ten motocross, to se nedá nic dělat, tak prostě jako zatím to vychází suprově, a před domácíma fanouškama, co víc si přát. Tady to asi už nestihneme projet, si myslím, protože máme nějakých 10 sekund, to nám tam dingne za chvilku, takže ještě poslední dvě kola pro ten první závod v lokti, no a zatím se to jako vyvíjí úplně parádně a suprově a po těch pokažených závodech jako si tady trošku spravím chuť, si trofnu říct, teďka trošku chyba na tom výjezdu z té zatáčky, ale tam to je docela jako ostrý, tam každá špečička plynu, tam prostě jdete do smyku, takže tam pozor, tam to chce možná zkusit příště zvenku, možná by to bylo rychlejší, Tom Vial teďka upadl. A Nathan Crawford taky, takže Nathan Crawford a Tom Vial upadl a na třetí místo se posouvá náš týmový kolega Jago Girc z Belgie nakonec, který teďka už je druhý, ten tam předjel Toma Vialeho, pro nás dvě kola, konec konců poslední dvě kola celkově tady pro všechny, ale pro nás jako první jezdce. Takže teďka tam se mísí a Jago Girc, Tom Vial a Nathan Crawford, to je právě Nathan Crawford, to je ten Australan z týmu Livie Lancelotový, 114 Motorsport celým svým jménem, vede ho právě Livie Lancelotová, mistrně světa žen, dlouhý roky jezdila na Kawasaki, ale tady ten tým postavila na značce Honda, dostala tam podporu od fabriky dokonce, takže dobrý krok, protože ona tam usilovala o podporu tovární Kawy, ale Kawa jí to prostě nechtěla dát nějakým záhadným způsobem. Livie pro ně vyjela tituly mistra světa a nakonec se Kawa k ní zachovala tak, jak se zachovala, nedala jí podporu a právě pro její tým, takže nakonec se toho hostila Honda docela dobrým způsobem a ten tým je na docela dobrý úrovni, takže za tým Livie Lancelotový určitě by si chtěl jezdit, já teda určitě jo. Dává šance spíš takovým těm jezdcům jako z Austrálie a tak, takže já si myslím, že je docela jako dobrá volba, dává šanci mladým jezdcům, úspěšným jezdcům, talentovaným jezdcům, takže určitě jako dobrý způsob si myslím, dobrý způsob a tím, že ty jezdci dostanou šanci mistrovství světa, tak se hodně o nich jako dozví další týmy a samozřejmě mají ty možnosti pak daleko větší. Samozřejmě od Livie Lancelotový mám pocit, že vyšel Mitch Evans, pokud se nepletu, který je teďka továrním jezdcem Hondy, je týmovým kolegou týma Geissera, takže ten mám pocit, že vyšel od týmu 114 Motorsport Livie Lancelotový, takže ten může právě děkovat Livie, že ho vytáhla do profesionálního světa a že díky tomu, díky těm dobrým výsledkům se ho vytáhla tovární Honda. Poslední kol, dámy a pánové, tak trošku opožděně říkám, ale teď jsem se zase rozkecal trošku o týmu 114 Motorsport, takže se omlouvám. Tak no a vypadá to s náma velice dobře, my tam ten náskok máme opravdu veliký, ten náskok tam je. Vypadá to, jak říkám, s náma velice, velice dobře, takže jako myslím si, že 25 bodů tady pro první rozjížďku je našich už. Protože ta díra už je tam za náma opravdu veliká,
Takže tady už teďka, teď už teďka v pohodě, v klídku, žádný spěch prostě, žádnou chybu nevytvořit, i když bych si nějakou chybu třeba mohl dovolit i nějaký ten pád, tak je to zbytečný. Teďka se tam zase na třetí místo posun Nathan Kredford a čtvrté je Tom Vial. My jsme stále první, teďka tady lehce skáču do toho svahu, ale v pohodě. No, tak to je super, to je super. Já jsem si do toho lochte hodně věřil, jako upřímně jsem si fakt věřil a říkám, že to, byla by to jako velká smůla, kdybych tady nevyhrál, protože mám to tady fakt jako najetý, no. Co vám budu povídat, teď to byla prostě tutovka, 50 bodů, doufám, že bude. Zatím teda máme splněnou, si trochu říct, půlku 25 bodů tady z první rozjížky, ale myslím si, že i v té druhé to klapne, protože budeme si vybírat místo na roštu jako první, takže máme výhodu. A když se nám tam podaří start, tak opět holshot a systém start cíl bych to tam chtěl prostě dát. Takže žádný velký drama v lokti, to je pravdou, ale 50 bodů na domácí velký ceně určitě chcete. Ještě pádný ten Kefford, ale to není vůbec pro nás podstatný. My vítězíme na domácí velký ceně, na prvním závodě vítězíme, bereme 25 bodů, no tak to je super, paráda. No a tovární Yamaha bere double, protože za náma skončil Jago Gears 22 bodů a třetí skončil Tom Vial na tovární KTMC. Čtvrtý Olsen a pátý nakonec Kefford. Takže to byl první závod tady v lokti. No a mám z toho velkou radost. Mám z toho velkou radost tady doma povedlo, že se to prostě podařilo, jak říkám, ještě je to půlka úspěchu, ale pojďme si pro těch 50 bodů. Jak jsem říkal, tak teďka si vybíráme místo jako první na roštu, což je asi trošku risk. Tady v lokti je to velký risk, když startujete takhle zleva, protože spoustu jezdců vás tam může zavřít a pokud se vám ten start nepodaří fakt jako dobře, tak pravděpodobně vás to tam skřípne a nedostanete se tam na ten hošo, nebudete tam prostě první. Pravděpodobně se tam zamotáte i do nějakého pádu, takže je to velký risk, ale já to prostě zkusím. A díky tomu, že mám tady v lokti dobrý tempo, tak lecos můžu dohnat, věřím si na to, že pojďme to tam dát. Dámy a pánové, druhý závod naší domácí velký ceny v lochti je tady, no a ten start nebyl úplně tak dobrý, pojďme to tam prostě prorvat, pojďme to tam protlačit a pojďme si pro další holshot. Teď se tam dostal Kredford společně s Olsenem, nakonec jsme tam druhý, získává holshot Tomáš Scher Olsen získává holshot, my jsme tam teďka druhý, ale teď to vypadá, že tady zase získáme první místo, je tomu tak, takže hnedka ve druhý zatáčce se tady ujímám vedení a pojďme si, jak říkám, pro těch 50 bodů a pojďme tady potěšit český fanoušky, protože ty čekají na naše vítězství a černá tabulka prostě na domácí ceně, to je jako fantazie, to chce každý jezdec a každý jezdec určitě chce vyhrát domácí velkou cenu, protože to je prostě to nejvíc, co můžete zažít v profesionální kariéře, si myslím. No super, tady výjezd, tady jsou boxy pochopitelně, no a tady byla ta lavice, jak jsem říkal, tady byla zatáčka, tady je stále stejná a tady byla lavice, u depa se to jmenovalo, tady jsem si zlomil tu klíční kost právě, takže takhle ještě trošku návrat k mému zranění, abyste viděli všichni, v jakém místě to asi tak zhruba bylo, pak ta trať byla přestavená už a lavice byla fuč, ale tady těch místech to právě bylo. Tak, pojďme se o to zakousnout, tady využijeme tu kolej, ten tobogán takovej, nebo kolej, jak chcete, je to úplně asi jedno. A Tomáš Scher Olsen na nás ztrácí něco sekundu. Budeme se mu snažit samozřejmě cuknout. To je asi nějaký takový ten plán, teď jsem tady neprojel vůbec jako dobře. No, teď jsem se jako do toho lehce zamotal, to se musí nechat. Znamená, je to jako hodně zašpuntovaný, takže zkusíme teďka trošku rychlejší tempo. A druhý je teda Olsen, třetí Kredford, takže Kreffordovi se daří i v té druhé rozjížce, aspoň teda v tom úvodu zatím. Tam to vypadá na docela dost dobrý úspěch. Jak pro Kefforda, tak i pro nás. Zatím, ale nedaří se mi ujet. Teďka možná jsem trošku cuknul tady pasáži, protože tady jsem rychle, tady skoro nepustím ani plyn. Teďka tady zkusím vnějšek, jestli se tam podaří. Vypadá to, že je to rychlejší varianta, určitě. Takže možná, pokud za náma nikdo nebude a nebudeme tam mít jako nějak jako moc velký tlak zezadu, tak bychom tam mohli zkoušet ty vnějšky. Ty si myslím, že jsou lepší. A pro nějakou takovou jako plynulost a rychlost, takže budeme zkoušet ty vnějšky, pokud tam někoho nebudeme mít za zádama, protože pokud by tam někdo byl, tak asi pravděpodobně by nás předjel, protože když otevřu tam ten vnějšek, tak si myslím, že na ten vnitřek se mi tam dostane rychle někdo a že by mě tam mohlo předjet. I když je teda pravda, že ten výjezd potom není úplně tak rychlý na ty rolety, na ty boule, pak to tam nejde úplně tak jako lehce skočit, tak si i přesto si myslím, že prostě ten vnitřek je výhodnější, když za váma samozřejmě někdo jede. A protože tam ten radius je docela ostrej. I když říkám, ta akcelerace není úplně taková, jako byste potřebovali, tak je to taková ta jistota, no, ty vnitřky tady zavírat. Konkrétně v té zatáčce tam určitě, jo, si myslím. Tak, tady opět zase vnitřek zkusíme, tady si myslím, že asi lepší stopa ani není. No, tady ta velká lavice, která je tady trošku ve hře taková menší, než ve skutečnosti je. Ona spíš ta lavice dneska už tolik nekope jako dřív. Tady taky byl samozřejmě, dost dobře víte, smrťák, bohužel, nechci to úplně tak jako rozebírat, ale stala se tady taky úmrtí, takže potom ta lavice už potom po té tragédii nebyla tak nakopávací jako tenkrát, takže teď už ta lavice je spíš jako do dálky než do výšky, ale dřív ta hrana byla jako docela dost nabroušená, si pamatuju.
dost nabroušená a musím říct teda, že to jako kopalo docela dost napředek, si mu jako pamatuju. Takže teďka jsem rád, nebo já už jako nejezdím, je to v podstatě, mě už to může být jedno, ale jsem rád i pro ostatní jezdce, že ta lavice už nekope tolik jako kopala, je to spíš lavice do dálky než do výšky. No, a minutka a půl ještě, takže to dáme úplně v pohodě. Zatím to tam není jako, zatím to tam není takový náskok, jako tomu bylo v té první rozjížďce, mně se nedaří tolik ujíždět, když to tempo si myslím, že nemám úplně tak hrozný, tak se mi nedaří úplně tak ujíždět, no. Za mnou by mě zajímalo, kdo to je, počkáme si, Olsen a Crawford, takže stále tady ta dvojice, Yamaha a Husqvarna, ty jsou za mnou, pak už je tam docela mezera, takže druhý, třetí místo, je tam souboj, pak už je tam náskok, pak už je tam mezera, takže tady to na bednu vypadá docela už slibně, si myslím, pro všechny závodníky, jak pro nás, tak i pro ty dva za náma. Si myslím, že už je to docela bezpečí. Pokud tady někdo nespadne, neudělá nějakou chybu, pochopitelně, tak si myslím, že tady ta trojice už to dojede. Teďka nás tady Olsen docela dotáhl, takže my stále to vítězství nemáme v kapse. No, jak říkám, tak tady ten závod se vyvíjí trošku jinak než ten první. My tady nemáme vůbec jako buvijaký náskok, no. Buvijaký náskok a trošku. A už tam vykukuje Olsen, už je tady Olsen, dámy a pánové. Už je tady Olsen a už tam na ně útočí. Teďka se tady musím udržet ten vnitřek, to je podstatný a důležitý. A teďka se venek, abych se tady rozjel. Je to tak, takže jsme teďka Olsena trošku odstrčili. Teď jsme odrazili jeho útok, takže pojďme dál. Tady to nebylo vůbec nic, tam lehce Olsen jenom vykoukl a zase zales zpátky. Takže dobrý, v pohodě. Tady to asi nestíhneme projezd, to je úplně jasný, takže poslední dvě kola, dámy a pánové, nás dělí od vítězství, od dalšího vítězství, nebo od druhého vítězství, od dalšího vítězství, je to jasný. Už jsme pár závodů vyhráli, ale mám ti na mysli a chtěl jsem ti říct to, že od vítězství, od druhého vítězství v rozjížďce, tady v Lokti, v České republice, a dělí nás kousíček od plného počtu bodů 50, takže pojďme tady to dát, pojďme tady poslední dvě kola pořádně zatlačit a pořádně oroštovat, jak se říká. Crawford upadl ze třetího místa, ale to udrží asi pravděpodobně to třetí místo díky tomu náskoku. Je tomu tak, poslední dvě kola, dámy a pánové, poslední dvě kola pro nás a poslední dvě kola pro zbytek startovního pole tady v České republice v Lokti na mojí oblíbený trati. Samozřejmě, kde jinde bych to měl mít rád než tady, kde jsem taky závodil spoustu, tak už jsem vyprávěl, jak v MXGP 20, tak MXGP 19, tak i MXGP 3 i Pro jsem vám vyprávěl spoustu příběhů, spoustu kuriozit, kde jsem tady zalít, kde jsem tady jako položil a zažil jsem tady buví co. Takže já tady mám fakt jako hodně rád, mám to asi 15 mil od domu, takže to jako určitě víte, že musím to tady prostě mít rád, i kdybych nechtěl. Jak říkám, je to moje v podstatě domácí trať, se dá říct, i když já nejsem úplně přímo z Lokte, jak říkám, mám to 15 mil odsaď, ale jako je to prostě hodně blízko mi tady ta trať, no. Takže doufáme, že letos se Loket pojede s divákama. Loket je naplánovaný, je tam v kalendáři, takže se odjede. Teďka je otázka, jestli s divákama nebo bez. Uvidíme, jaká bude situace v letě ohledně koronaviru, ale já doufám teda, že lepší, že prostě už se to tam s nějakýma divákama aspoň pojede. Aspoň pro český diváky by to mohli otevřít, si myslím. A doufáme teda, že uvidíme pořádný světový motocross po roce zase tady zpátky v Lokti. Je teda dobrý, že se Loket udržel, že po tom výpadku z loňského roku se udržel v kalendáři, protože loni se v Lokti nejelo, tak je teda dobrý, že se Loket udržel v kalendáři, že se sem vrátil za podpory teda Ačerka, to se musí nechat, za podpory Ačerka se Loket udržel v kalendáři mistrovství světa. Bůh ví, jak by to dopadlo nebejt Ačerka, právě teďka momentálně složení Ačerka, který hodně jako si myslím měl velký vliv na tom, že se Česká republika jede a že se to koná v Lokti, takže děkujeme Ačerku Automoto klubu, že se Loket pojede i další roky, i letos. A teďka je otázka, jak říkáme, si s divákama nebo bez. Dámy a pánové, poslední kolo, my projíždíme naposledy tady boxama. No a vypadá to velice dobře. Já samozřejmě nechci zakřiknout, takže jsem trošku při zemi. Ještě ne já sám, stále můžu spadnout, ale ten druhý jezdec, což je asi pravděpodobně Tomáš Olsen, tak už to má taky vysoký náskok, takže Crawford to trošku pokazil, ten tam bojuje o třetí až možná pátý místo, se dá říct, je tomu asi tak, že Crawford to malinko pokazil, uvidíme na konci, kdo tam bude na tom třetím místě, kdo nakonec utrhne tu poslední bednu, ale Tomáš Olsen na nás ztrácí necelou sekundu a půl, no. Takže ještě není nic rozhodnuto a ještě stále tady budu muset v posledním sektoru hodně máknout, ale jak říkám, vypadá to fakt jako dobře a možná si vyplní to, co jsem si tak jako přál, co jsem si prostě tady vysnil, že dám v Lokti 50 bodů, tak pojďme na to, poslední zatáčka nás dělí od vítězství, ale Tomáš Olsen hodně kouše ještě.
teď nás hodně jako dotáh a samozřejmě tady ten Dan, tady ten hodně zatvrzelý Dan se nechce nechat vzdát, teďka tady volím vnitřek, aby jsem si to pohlídal, super to vyjde, i ten výjezd mám teď docela jako dobrý, si to můžu říct, teďka jsem tady lehce poslal na hranu, ale super, super, dámy a pánové, poslední výjezd tady, rolety, skok dolů, lehká zatáčka doleva a my vítězíme, doufám teda, že už vítězíme, je to tak, je to tak. Dámy a pánové, Tomáš Rosen nakonec upadl ještě na konci a my vítězíme i v druhý rozjížďce ve velké ceně Lokti, je to tak, dámy a pánové, je to tam. Nakonec teda Tomáš Rosen ještě upadl, ale to není pro nás vůbec podstatný, protože my jsme tam měli docela dost silný náskok a vítězíme a získáváme 50 bodů v Lokti, tak to je super, to je paráda a zvyšujeme náskok na Jeda Beatna, což je taky podstatný. A druhý skončil Olsen, třetí Jed Beaton nakonec, předjel Crawforda svého krajana, který skončil čtvrtý, díky těm chybám právě se Crawford propadl na čtvrtý místo, pátý Vila, šestý Geert, náš tým kolega, sedmý Sido, Gas, osmý Konrad Mies, Revokátem, devátý FH Kawasaki, Mikl Hrab a desátý SDM Corse Yamaha, Maxim Renault. Dámy a pánové, voilà! 50 bodů, samozřejmě pochopitelně my vítězíme v Lokti a doufám, že jsem potěšil všechny český fanoušky, protože 50 bodů, to je to nejvíc, co můžete získat tady právě na závodech. Tady skončil 8, třetí Gears nakonec, takže Yamaha má opět dva jezdce na stupních vítězů, čtvrtý Vial a pátý Crawford, nakonec to hodně pokazil, no Crawford, no, co se dá dělat. Pojďme si užít stupně vítězů, tady máme plaketku vítěze. A černá tabulka je stále naše. Dámy a pánové, toto jsou průběžné výsledky po 14 odjetých velkých cenách, takže do konce sezóny nám zbývají 3 závody do 250, dokonce mám tě na mysli. A druhý je Jed Beaton, takže vidíte, to my máme na něj už přes 100 bodů náskok, což je teda už jako hodně veliký. A pokud to nepokazím, tak se stanu mistrem světa MX2, to bych nesměl prostě bodovat, už mám pocit. A Jed Beaton by musel vyhrát, což si myslím, že úplně to leto se tak jako nestane. Takže dá se říct trošku předčasně, že jsme mistry světa, dá se to trošku říct, pokud to nepokazím. Třetí je zatím teda Tomáš Olsen, čtvrtý René Hofer, pátý Vila, šestý Geert, sedmý Harab, osmý Renault, devátý Mews a desátý Nathan Crawford. To je právě top 10 celkově po 14 odjetých velkých cenách. No a my se pomalinku budeme loučit, budeme se těšit na další závod, který se odjede v Tocentálu v Německu, takže opravdu zase blízko českých hranic, akorát na opačné straně, a to v Německu. I tady jezdí spoustu českých fanoušků. Já jsem tady osobně teda nikdy nebyl, což je velká škoda, snad to brzo napravím, až to půjde. Takže příště Tocentál, Německo, dámy a pánové, a já se s váma loučím a my se uslyšíme zase u dalších dílů. Pokud se vám to líbí, dejte like, popřípadě odběr, 500 je blízko, tak ať to dáme co nejdřív, díky moc za vaši přízeň a naslyšenou příště a motokrosu zdar. Ahoj.